Takže čus lidi. Dneska se vrhneme do dolu. Doufám, že už najdeme něco normálního. Si tady vezmu pickaxu, no nějaký trče. Shit. Nějaký trče a jdem dolů. Jinak hraju na peaceful, mám i hardcore. Není to jako, že bych byl nějaký vůl, prostě co se bojí zombíků, to ne, ale au. Co teď dělal, že je prsík? No nic, ale prostě mě to baví, já nevím, no. Ne, já si nevzal, že prsíky, tak to je asi v háji. Tak já to pak udělám kamenama. Hele, zlato, wow, hej, kejvka. Láva. Zajímavé? To se tam hned wow. Se tam hned vrhnem. Tak. Tak, hop, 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 hop. Tak, takhle si to tady jen tak obejdu. Se kouknu. No, bude tady co prozkoumávat, já tady jenom to takhle osvítím. Co to tady dělá? Ty krávo. Hej! Oh! Oh! No, Minecraft fakt to obkopává, ale já to nedělám, já si myslím, že je to na nic. Já to takhle jenom vytěžím. Ty vole, první dia. Co? Co? Hej. To si... No, tak... No. Tak... To není hezký. Já se tam musím rychle vrhnout. Ty bláho, doufám, že jsem o to nepřišel. No, ty kráso. Wow, hop. Kde to mám? Jo, tamhle. Počkej, shift, ať tam nespadnu. Já jsem tam... Teď to mělo vyskočit! No tak ale... Hej, tak já už nemám náladu. To já končím. Ty vole. No to... hele lidi, jako čus.